Ahoj, za kamerou vás zdraví Martin Galo a já vás vítám u dnešního videopohledu na Peugeot 2008. Jedná se o modelový rok 2017. No a mám ho zapůjčený opět od prodejce Peugeotu Lion Car v Kunovicích. Takže pokud chcete koupit nového Peugeota nebo potřebujete opravit něco s vaším starým Peugeotem, tak rozhodně se za nimi zajďte podívat. Takže pojďme rovnou na to. Začneme jako obvykle u světel. Ty jsou v tomto případě xenonová v kombinaci s halogenovými. No a nahoře je potom pásek pro LED denní svícení. Dole pod nimi jsou potom halogenové mlhové světla. Tady vidíme masku chladiče s velkým znakem Peugeotu. Vedle registrační značky se nachází místo pro tažení. Ve světlech si můžeme opět všimnout této žraločí ploutve po vzoru 3008. Kola jsou v tomto případě ocelová, jsou na nich takovéto plastové kryty. No, jedná se o 16-palcová kola. Zrcátka jsou v barvě vozu a můžeme si na ní všimnout ukazatele blinkru. No a pojďme se podívat, jak to vypadá u spolujezdce. Dveře se otevírají do dostatečného úhlu. Materiály jsou dostatečně kvalitní. Tady máme látku, pevnou rukojeť, ovládání okna, reproduktor, no a kapsu, kam se v pohodě vejde i velká láhev. Přední sedadla jsou vyhřívaná. No a v této výbavě se jedná o látkové sedadla, které jsou ale stejně pohodlná. Přihrádka spolujezdce je dostatečně velká na veškeré dokumenty. Pojďme se také podívat, jak to vypadá u zadních spolujezdců. Dveře se otevírají opět do stejného úhlu jako přední. Materiály jsou stejně kvalitní jako vepředu. Máme tady také takovou rukojeť. Ovšem ovládání okna je manuální a kapsa je podstatně menší, už se do ní pravděpodobně nevejde velká láhev. Nicméně prostor pro cestující vzadu je chvalitebný. Sedadlo spolujezdce je posunuté téměř úplně dozadu a přesto je tady dost místa. Máme tady 12V zásuvku
Sedadla jsou opět látková. No a velmi jednoduše se sklápí v poměru 60:40, což nám vytvoří naprosto rovnou nakládací plochu. Také vidíme místo pro upevnění dětské sedačky. No a kotvy Isofix jsou na všech 3 zadních sedadlách takhle skované. Na střeše máme klasickou anténu, která možná není tak hezká jako dnešní žraločí ploutve, nicméně nabízí mnohem vyšší výkon. Máme tady také střešní nosníky, které jsou vepředu takhle designově odděleny. No a pojďme se podívat také na kufr. Nahoře vidíme 3. brzdové světlo. Zadní světla jsou ledková. Dole vidíme parkovací senzory a také místo protažení. No a pojďme se podívat, jak to vypadá v kufru. Ten je docela překvapivě velký na to, že se jedná o kompaktní SUV. Nahoře máme takovýto kryt, který je pevný. Máme tady 4 místa pro uchycení nákladu. Vpravo takovou síťovanou kapsu. Vlevo jsou takové elastické pásy pro uchycení nákladu. No a když zvedneme toto víko, tak se pod ním skrývá klasická rezerva. Kufr zavřeme pomocí těchto držadel. Nádrž se nachází na straně řidiče. Máme tady zamykatelnou krytku. Ještě se pojďme podívat na zadní řadu z druhé strany. Na zadních dveřích je také reproduktor, který jsem zapomněl zmínit. No a pojďme se podívat, jak to vypadá u řidiče. Takhle vypadá klíč, jsou na něm tlačítka pro zamykání, rozsvícení světel a odemykání. No a potom klasicky startujeme klíčem. Současně s odemykáním a zamykáním se také sklápí zrcátka. Dveře u řidiče jsou stejné jako u spolujezdce, je na nich trochu víc tlačítek na ovládání zrcátek, včetně sklopení a obou oken. Sedadlo řidiče je také vyhřívané, nastavitelné manuálně.
Vlevo vedle volantu máme ovládání sklepení světel, vypnutí parkovacích senzorů, vypnutí ESP a Eco módu, páka na otevření kapoty. No a pojďme si sednout za volant a ukázat si funkce interiéru. Auto si nastartujeme. No a začněme volantem, který působí stejně malým dojmem jako v Peugeotu 3008. Jsou na něm tlačítka pro ovládání rádia a telefonu, vlevo ovládání hlasitosti, vlevo máme páčku na ovládání blinkru a světel, pod ní ovládání tempomatu, no a vpravo ovládání stěračů. Přístroje jsou analogové, klasické. Vlevo máme otáčkoměr, vpravo rychloměr a ukazatel paliva. No a uprostřed máme multifunkční displej, který ukazuje ujetou vzdálenost a různé další funkce. Uprostřed máme dotykový displej infotainmentu. Vlevo ovládání hlasitosti, potom tlačítko menu. No a ten má různé funkce. Máme na výběr rádio, telefon, který momentálně není spárovaný, navigaci, po které můžeme takhle jednoduše prstem jezdit. Potom různé aplikace, jako je Apple CarPlay, MirrorLink nebo Android Auto. Nastavení, kde si můžeme nastavit různé motivy displeje, nastavení zvuku, no a nebo vypnout obrazovku, pokud vás ruší při jízdě. No a naposledy informace o vozidle. Pod displejem jsou výdechy klimatizace, pod nimi je ovládání klimatizace, no a úplně dole 12V zásuvka, USB vstup a 3,5 mm jack pro přehrávání hudby. Potom 2 držáky nápojů, řadič 5stupňové manuální převodovky, za ním taková volná kapsa, potom taková zajímavá páka ruční brzdy, která ale funguje jako klasická ruční brzda. No a úplně na konci taková krytá přihrádka, která je
dostatečně hluboká a vejde se do ní i půllitrová láhev. Zrcátko je cloněné manuálně. Nad ním se nachází mikrofon pro handsfree sadu a světlo. Sluneční slony v sobě mají zrcátka. Samozřejmě jdou vydělat, ale neprodlužují se. Ještě se podíváme na výhled dozadu se sklopenými hlavovými opěrky. Vidíme opravdu téměř všude. Takhle vypadá motor. Jedná se o benzínovou 1200, která má výkon 110 koní. Na výběr ale máte také naftové 1600. Takže ještě jednou bych chtěl poděkovat prodejci Peugeotu Lion Car v Kunovicích. Pokud někdo potřebujete něco na servis s vaším Peugeotem nebo chcete koupit nového Peugeota, tak se za nimi určitě zajďte podívat. No a to bude všechno pro tento videopohled. Pokud se vám video líbilo, tak určitě můžete dát like. No a pokud jste skončili s tímto videem, tak se můžete podívat na videopohled na Peugeot 3008, který bude tady. No a pokud nechcete zmeškat moje další video, tak si nezapomeňte dát odběr, který bude na téhle straně. Takže děkuji za zhlédnutí a ahoj.